Jsem zlá, retardová paní. Čau. A ty jsi co? Jo, tady to je něco, očividně něco modrýho. Kam jsem se to sakra dostal? Ondra mi říká, co jsem. Oběšenec. Ty jsi Adelka, ty jsi Nadálka. A já jsem zlej oběšenec. A já jsem zlý pirát. A já jsem pan strašidlo. A já jsem helmovej. Já jsem pan zlej strašidlo. Mám hlavu zelmy. Ondra, natoč mě. Jsem pán Bůh pirát. Počkat, funguje to. A já jsem zlej clown. Ondra, ještě to natoč na mě. A jdeme vystrašit velký dospělý dole. Jo. Já si vezmu taky plášť. Takže jdeme. Ivet, povedeš mě. Ivet, povedeš mě. Tady přes tu tmu vám to střihnu, ať se tady ne. Pozor, ať nesápneš to. Já vím, tma už končí. Máme to. Krištofa. Tamhle. My jsme všichni najednou. Sanka. Musíme tam čít. Takže je tady hrozná tma. Jakože ploně. Ono to je docela tmavý. Takže musíme tam jít všichni najednou. A není to tady vidět. Sezón, pán. Strašidlo. Není to tady nikdy nic vidět, nic, jako tak se jako omlouvám, jako, ale víc to tady nejde. A musíme jít všichni najednou. Určitě vám to natočím, tak. Řekni si, že vystrašit dospělí. Jdeme je vystrašit. Oni se tam dívají na prostřeno. Tak. Vystrašně jdu tě dát loží. Jdeme zasnout. No, spadnete. Hej, ale tady nejde pak nic vidět na tom videu. Jsem zlej šáša klasy. Jujda. Nezasínej, pak tady to video není vidět, ne? Já jsem něčemu rozsvíť. Takže, takže rozhodli jsme se ještě pro tohle video, jelikož bylo neskutečně krátký, natočíš ty ještě motací challenge. Pro ty, kdo to neznají, tak to bude tak, že jeden se začne, nechte toho, jeden se začne rychle točit kolem dokola, potom udělá nějaký úkol. Takže teďka představení účastníků. Takže Já jsem zlá a retardovaná paní. Já jsem oběšenec. Zlej pán modráku. Jsem zlý pirát a všem jsem vytrhal vlasy. Já nevím, co jsem. Ty jsi helmovej pán. Helmovej pán. Helmovej pán. tak, teďka budeme, Když budeme natáčet s maskama, tak to bude vtipnější, protože budeme padat. takže, teďka menší. Ale mě nevidí. Ticho! Teďka menší střížek, aby jsme to mohli připravit. A střih. První jsme se rozhodli pro něco lehčího a budeme, že se zamotáme teda a potom budeme skákat paňáka. Takže Pana. můžeš? Takže se roztoč. Rychle. A teďka skákej.
paňáka. Jaký paňáka? Opraví mi to někdo? Ne, nemůže. Takže teďka jde zlej pirát. Tak a můžeš, Co mám dělat? toč se a potom skákej paňáka. Takhle ne, doufám. Se propadem dolů. A zkus to znova. Takhle není paňák. A já paňák. Zvládla? Dobře, tak další jde oběšenec. Scéna. Střih. Takže teďka je další na řadě helmový pán. A scéna. Já vím. Paňáka! Paňák! A střih. Další je zlá retardovaná paní a scéna. To stačí takhle, že jo? Jo, možná. A pak jenom takhle skákat, že jo? No jo. Stačí. Střih. Start. Takže, vymysleli jsme si, že tam na zemi položená, ještě ne, motorka z lega a my se roztočíme, vezmeme motorku a pokusíme se co nejrovněji před tohleto pódium. Dobře. Takže a oběšenec, pokus číslo 1, akce. No moc ne. Ne, Ondro, ale tak znovu ta motorka zatáčela. No tak se o to musíš starat. Takže další je, ticho, už natáčíme. Takže další je na řadě zlý modrak. Tento nonc. Takže a můžeme akce. Vám to rozbila. Ona to dalo. Takže další bude helmová holka. A akce. Ne, ty jsi měla nejdřív roztočit. Akce. Jako další je na řadě zlý pirát. A akce. Hano! To nevíš, kde mám tu zbanku. A další na řadě je zlá retardovaná paní. Akce. Pozor, polička. Jedeš úplně šikmo. Jo, já si šiknu. Střih, akce. To bylo křivý. Nebylo trochu. Takže tímto se s vámi loučíme. Díky, že jste se dívali na náš motací challenge. A zase příště. Ahoj!